Povídám. Jo. Takže... Čau. Já jsem Montyheaven. A já jsem Volba. Ano. A my vás vítáme u dalšího videa ze hry World of Tanks. Tentokrát jsem uvítával já, jak jsme se domluvili. Ano. Tentokrát jedu A20. Mně se nelíbí jejich levely. S 5, to je v pohodě. Vpřed! Už jedeme. Oni mají... Ježiši, nějaká Tarzanovo máma tu hraje. Tarzanová máma, musíme se pát. Já jsem si... Nemůžeme dál. Buď ticho, že nemůžeme, já ti dám, že nemůžeme volit jinak. To je Tarzanová máma. To nejde zabít. To je Tarzan. Kde je Tarzanova máma? Nepřátelský Stuart. Tarzanova máma. KF. Proč Tarzanova máma? Já nevím, zeptej se jeho, co tak pojmenoval. Vypadá, Sotva se plazíme. vypadá to, že jedna šla Jsme oškrábli. přímo skrz. No jasně, kdybych trefil, že jo. Tady končíme. Všichni okamžitě Já se ven. bojím. Tarzanová máma. No já jsem ti to říkal. Poškodila tě Tarzanová máma. Tarzanovou mámu si nesmíš dovolovat. Já jsem říkal, že to dopadne špatně, no nic. No nic. Jdeme dál. Ty jsi mrtvý, jo, jsi dobře, to je dobré. Takže. Teď, co takhle 4, ano, teď jsme jeli 4. No, ale co takhle dá další 4? Jo. Čekej, nepřipraven. Já nemůžu dát nepřipraven. Jak to? Nevím, nejde to. A teď už. Já si tam musím dokoupit náboje. To je ta Matilda nově koupená, co jsme koupili. Už je v klidu. Matildo, jdem do boje. Hedzer a já Matilda. No to je kombinace. Já jsem tvůj bodyguard. Jsem střední tank, jsem tvůj bodyguard. Jako... No a já umím dát třeba jenom ty 28. Nebo někoho prostě z boku si umím dát i na jednu ráhnu. Ano. 5 jsem dal, jakoby dorazil. A on měl, jemu chybělo asi, jakože nechybělo. Ubrali mu asi 90 HP, ale stejně jsem ho dorazil. No, jako... Já jsem docela v pohodě, kdyby jsme neměli 6. No. Nepřátelé 6, to je dobrý. A kafe je skoro nejslabší tank, jsme mrtví. Je, kafe. Kafe je strašně dobrý tank. My máme 2x kafe. Fuck yeah. Ty ale hele, já jsem poslední. Jsem nad tebou. Ale podle mě KV1S třeba nebo KVčkovi můžu dát za jakoby jednu ránu půlku hápek třeba nebo nevím. No. A já jsou retard. Já nezabiju nič a jsem nad tebou. To je v klidu. Měli by to udělat líp, protože Hedzer se počítá jako 1 milion desítek. Jo, jasně. Si tam prohekuje bum cesty, rozstřílí. Ty už jsi tam? Ty už jsi připojil? Zatím se připojuju. Bezpečnost především. Srát na bezpečnost. Je druhá světová. Jo no. Vysoká průchodnost terénem nezaručí vašemu vozidlu to, že se zase... Aha, on už se jede. Tak to je super, já ještě nejsem připojený. Já jo. On tu počkat na tebe? Nemusíš. Technická rada, než se obrátí, to je blablabla. Dodržujte pravidla. Proč ty vole? Nějaký Hitler dodržoval pravidla? Jo no. Já vím, proč se zabil. Proč? Protože účet zaplyn. Já už jsem mrtvý skoro. Kdo ti dal? Já nevím, někdo mi dal do dušku úplně, mám 84 hápek. Ty vole. Co to je za hacky, já se spavnu a hned mě někdo zabije. Zaměřen.
No, ono jsou vedle nás. To je problém. Možná jsem střední tank, ale udělám pápa. No, ty Vozidlo vole. zničeno. Proč šestky? Já dělám pápa. Páč pápa. Je bezpečnější než au. Jo, takže Churchilla neprostřelím. To bude tím, že jsem jenom střední tank. Ne nějaký ninja, jako je Hetzer. Schovám. Ty neprostřelíš Churchilla. Churchill jedničku neprostřelím. Já neprostřelím ani ten jejich lehký tank. Jo, 47 HP, kámo, já jsem borec. Plnej damage jsem mu dal, úplně nemá šanci. Dal jsem mu takový damage, že nemá šanci. No, ten se dobře netrefil. A navíc teď nezabiješ, ne? To si děláš srandu ze mě. Normálně tam jeď. Yes! Dobře ty. Už jsou vedle nás. To musím trefit, pokud ho naměřím, což ne. Zničeno, jeden, hurá. Kámo. Já to totálně válím, doufám. Au! Dobrý, můžeme jít. Můžeme hrát dál. Do garáže, ano. Máš ještě nějakou 4? No, mám ještě jednu. A to Valentína. Což je vyčúranej. To je není to je 3, ne? No. Jo, 4 vlastně. Tak těch mám ještě 500. Máš Artinu 4. 4 Artinu mám. Jo, jdem artilerie. Ty máš Rusáka, já mám Němčoura, paš. To jsme dobrý kamarádi, ty krás. Jo. M3. Řekněme, že toho Cruisera 100 prostřelíme. No. Počítáme, co nejspíš prostřelíme. Cruisera a Crusaudra možná i taky. No, Crusaudra taky, to prostřelí i, já nevím, to prostřelí i, já nevím, Lejch Traktor. No, jasně. Lejch Traktor zničí Cruisera. S takovými bych byl spokojený s Hedem. Ano. Ale zrovna když natáčíme, jako, tak nám to musí dát, že samozřejmě ty velké. Přesně tak. Načítání je na píču. Ensk. Vpřed! No já moc předjet nemůžu. Dávejte pozor. No to určitě. Dávejte pozor. Dávejte pazourek. Dávejte pazourek. Platíme pazourkama, to jsou naše peníze. Pazourky. Kdo má nejvíc pazourků, je nejbohatší člověk. Když mi to dvakrát píše, abych dodržoval pravidla, sakra. A Nejde. dodržovat všechny zásady. Jak může někdo dodržovat pravidla v druhé světové, to já nechápu. Crusader. Zastav, Crusadere. Stop. Píp, píp, píp. Píčusy. Stůj. Ty píčusy, kvůli tebe chcípnu. Stoj. OK, jsme Máme úplně blizoučko tady. 2 Crusadeři vedle nás. My jsme úplně v pohodě. Doufám. Já nabijím 18, takže 100 pro ho zabiju. No a já jsem se ani netrefil. Já taky ne. Váš dělostřelci umí dobře mířit. Tyjo! Jeden z našich pásů je poškozen. Přišli jsme... Ty vole! Všichni... Ježiš, proč jsem to tak nahoru bitvy? To je dobrý nové video. No, to je dobré nové video. Naprosto to válíme.
to miluju fakt. Ale že jo? No jo, Hedry je pořád v bitvě. fakt je. Co mám ještě za Stalingrádka, Stalingračata? Zabijte tady všechny koťata. Jedu v podstatě nejvíc asi Němce. Já. Japonce mám jenom 2 či. Já mám 4 Japonce. Jedu. Čekaj. Kapička chce dát chatu. Ne. Ne? Ne. Řekni, že když tak natáčíme. Mhm. Máme... Já nemám na Skypeu nerušit. No, to by bylo dobrý si dát na Skype nerušit jako. Ano. Musíme být optimistický. Smajlík. To jsem tu chtěl. Jo, co se dělá z toho? Tady to musím. Vítězství? What the hell? 600! Vole. Taková sračka. Jo. Jasně. Automatické opravy 100 pro, automunice 100 pro, akceptovat 100 pro. Vnou se na expinky. Matildo, co si dovoluješ? Lepší rádio, ber. Kolik mám? 800 expů. Pojď. Jo. A pojedu zase s tou Matildou. To je borec Matilda. To je prostě připraven. Tak doufej, že nám to zase nehodí čtár. Ano. V 7. Jestli bude u nich kávečko poslední, tak se posrem XDDD. Ano, XDDD. Já mám když tak kávečko, takže to můžu rozesrat. Tady to video je zatím celkem nudné. Páč, naše killy jsou naprosto epické. Killy a skilly. Killy a skilly. Tak bude název dnešního videa. Jo, jasný, to... Šestky, ty vole. Představ si, že až vypneme video a budeme ještě chvíli hrát, tak budeme s 5 nebo... No, tak budeme úplně nahoře. 100 pro. Fjordy. Kafe je těsně nade mnou. Sviňák jeden. Ty jo, jsem vystřelil víčko od Fici. Já ještě pořád nejsem v bitvě, nějak mi nejde chodit do bitev. Sviňáci, jak si bojovat. Jo, no. Dodržujte pravidla, sakra, teď. Bezpečnost především. No, zrovna tam naskočilo 0-0. Bezpečnost, vážně. Děláte si prdel. Bezpečnost v druhý světový. Gratuluji vám. Pasivolk. KV 85 naše. Sejmout. Ty už seš? Ano, už jedu. Tak jeď za mnou. Jedu celou 20. Já 24, 25. To mám Já upgrade. jedu s těma těžkýma tady těma hajzlama. Já jedu 20 a mám vylepšený motor. Já budu taková little bit podpora. Ano. Tak se na mě svalil, kámo, ale naštěstí. Pamatuješ, jak jsi zmáčknul Marka? Jo. Mám takovýho kámoša, Ano. který... on se schovával. Ano. On spadnul do lodi přímo. To little bit motherfucker. Já se ptám, já to neprostřelím. Já to prostě nemám šanci prostřelit.
Matilda očividně prostřelí každý tank. Nějaký nemám moc šancí to prostřelit. Mám naprostý šance všechno prostřelit. Ty kráso. Jo, dal jsem 100 damage. A kde jsi? Ty Úplně na vzadu. mě střílíš? Ano. Teď jsem ho zase neprorazil. Můj kanon je naprosto gigantická svině. Dal jsem mu 100 damage, to je všechno, co jsem zvládl. Dobré ty. Posraný náckové, proč za ně hraju? Hedzráš. Nemusím ukazovat, co děláš, páč ty taky natáčíš, takže je to v klidu. Můžu v klidu si ale čum. Sakra. Co teď? Ha! Já zůstanu tady. Super, vyhodili mu pás. To prčic! Mám cíl. Ty vole! Všichni okamžitě ven. Ujem. Já jsem si ani jednu nevystřelil zatím. Oh. To prčic! Do hajzlu. Ježišmarja, Číčo, natáčím. Můžeš sklapnout. Já tě chápu, no. Naprosto si rozumíme. Ach jo. Ače! Čihe. Víc, co se drbe do hlavy, není. Máme zajímavý. To kdybych natáčel, tak by z toho vznik hit. Určitě. My ti věříme. Tady bychom mohli dát aspoň jeden kill, že jo? Jo. No jasně no. S těma 4 srdčkama klidně, že jo, ale s Hedzerem proč ne 6, že jo? No, že jo. A ještě možná horší. A čihe, to je kvalitní tank. Kvalitní mrva. Bystrého hovada z šejka. Což ty hraješ a já ani tak moc ne. Ty to hraješ gigálně a já ani tak moc ne. No, jsem jenom 93. Jenom. Vyrážíme. Míca má zajímavý způsob mytí se. Cože? Většina koček, aby se umyla, tak se líže, ale Míca se kouše. Jo. Naprosto normální. Za chvíli tady začne běhat kostra kočky, že jej, sežral jsem se. Sakra, mě se... Dobrý. Jedu. Auto jížda a jedu. Dum. Je, letadla, sejmi mě. A jo? Pojď za mnou. Jsi kde? Jo, ty jsi za mnou, tak já chvíli počkám. Je škoda, že nemůžu použít ten kulomet, co tam mám. Jo no. Bych Jsme okamžitě... říkali v minulém díle. A taky před milionáty. Lety. Ano, Hedzer. Hedzer. No a jo, to hodí k nám. Píp, píp, Řekni jako. píp, píp. Taky. Křovák. Já nejdu za Hedzerem, ty si tam zemři, já za Hedzerem nejdu.
To není moje... Ježiš, zase kopíruju. Lidičky, zapte mě pokaždý, kdy budu kopírovat. Musím mrtvej tak miliardakrát. Ano. Kámo, tak ten Hedzer teď hodně rychle umře. Jej, oni všichni jsou na tamtý hoře, tam nejdu, to je daleko. Si naserte. Vyserte si v oko. Ty vole, Enchilí. Jo, líp. Těžký zásah. Jede mašinka. Tady končíme. Všichni ven. Co to do prdele bylo? Já nevím. No Neprůst. nic. Oni mají těžký tank, jo, my taky máme těžký tank. Tak to v klidu. Oni mají toho. Tak to není. Řeknu. Jaký je těžký? Asi to PZ, jo, PZB2, jasně, Mám ano, BB1. Kill. Mám kill, tududut. Mám Hele, kill. tak my si ne... Jo, dobře. Tak my nedáme v podstatě ani jeden kill za bitvu. Ano, a to jsme skoro nejvíš. Hele, Stuart, tam nejdu. Chtěl jsem říct něco, co říká pan Agrelus, ale Nebudu kopírovat, budu se snažit nekopírovat. Nejtěžší úkol v mém životě. Ježíš, to jsme vyhráli, ale udělejte. Mám dobrý pohled. Ach jo, můj tank má kvalitní motor, páč nevyleze ani tady ten kopeček, no to je super. Já musím obcházet celý kopeček, no to je super. Tam je nějaký nájezd na ten kopeček. To je super. Mám jenom 2 tanky, retardi a všechny jsou tamhle. No, už jenom ten M5 Stuart. Ne, už není podle mě. Dal jsem mu damage. Způsobené poškození. Já... Ano, velmi chytré. Kolik máme expo? 300 expo. What? Získána osobní záloha plus 5% zkušeností za bitvu. 6 hodin použití do první. Použít do Co? 1. září 2015. Ach jo. Jo, dobrý. Matylně musím zlepšit kanón. Teď jenom na který ten. Jo, ten je cestou, ten bude ten pravý ořechový. O, Matylda už přišla, vrátila se z výletu. Jo, Hedzer taky. Jej. Budu pořád připraven. Ty si bereš ještě toho číhe, jo. Ano, on je lepší jak Matylda. Nebo aspoň mě tak přijde, pač jsem, no. Jde mi to za něj líp. Tam to je pomalý, tlustý, špekatý, hoďte to z okna. Jo, Hedzer je totiž nakynutá, ocelová bukta. Ano. A jeho větší level je palačinka. Šťuk. No a jasně, že dvojky, teda 6. Bez toho by to nebylo ono. Doktor Max. Ježiš. Doktor Max. Kde? Ten v nepřátelském skoro úplně nahoře je Dicker Max. Kde? Koukni se do nepřátelského. A jo, doktor Max. Dicker Max. To je Dick Max. Dicker Max. To je Max, co každýho opíchá. Řekněme, takovýho bychom měli mít ve škole, ne? Aha. Píchač Max. Ty vole. Lanovka, tady to je určitě Wolfenstein, musíme srazit. Aby spadnul ten Blaskovič.
jsou fair game. Já si nemyslím. Máme KV2, to nám pomůže. KVčko, to nám pomůže. Ha. Hovno nám pomůže. Jede. Okay. Mohli jsme jet spolu. Tak já to otáčím a jdu za tebou. Za mnou je sučko, já se toho sučka bojím. Čekej, já jdu za tebou. Nikam nechoď dál. Já nejdu, tam je KVčko, to je můj zvěd. Zatím se budu plížit. KVčko bude testovat, jestli tam je nepřítel. Jo, je tam nepřítel, kafe. Tam je kafe. Zapte. Jo, tady se střílí přes tu řeku. Už vím. Už jedu na pomoc, Balbo. Kráso, kafe má dobrý. Jo, tady jsou dělostřelci, co? Škoda, že nejde se střelit ty lanovky. Bych se střelil pár lidí. A proč vlastně stojí na místě ty lanovky? No super, Pásy. Dostal jsi to, jo? Červené pásy, čekám. Tak nečekám. Kdo ti dal? Nevím. Kokso. Kokso ti dal, VK nějakej. Kokain, takže VKčka hledám. Tady je pár VKček. Který to je VKčko, já nevím. Kokso je to VK a je to kokso. Kokainum. Tady. Oscilo, kokainum. Max je hned za ním, za koksem. Sakra. Co? Dicker Max tě jde zabít. Ne, dej můj pohled, aby se u tebe lidi nebudili. Jseš vedle mý mrtvoly, takže... Kámo. Měl bys přestat brát drogy. A sakra. Až oni ho zničí, tak hned pojedou sem. Je tam Dicker Max. 6 Dicker Max. Já se začnu takhle vzdalovat. On má... Teď jsem chtěla říct, že má 3 hápka, ale OK. OK, už nemá 3 hápka. Já bych tam moc nechodil. Řekněme, tady ta bitva je decentně, no, vyhrou prohraná. V uvozovkách vyhraná. Odrazila se. Já se nedivím. Je to Hedzer, ale... Do prči! Na Dickera Maxe nemá. Ten má tak čistýho Dicka, že to používá jako štít. Počkej. Ne, pěkné místo ti trefil. Vyberu proti mně, ne? Nevím, možná. Zatím ne. Zatím tam čekaj. Ale tak se stáhnu. Trefili tě do nepěkného místa zepředu do kanónu. Jo. A jo. A... Teď mi úplně ustřelili tu část. Že jo. Chudák, Hedzer. Ti ukradli jednou ranou půlku hápek, měl bys skočit z tam té hory vedle tebe, to je určitě z GTAčka ta hora. Mám McChillian, vole. Ano. Mám Chillian. Vylez na Mount Chiliad. Jak v reálu, tak ve World of Tanks, tak já nevím, ve všem. Pořád mám tam zamířeno, kdyby tam náhodou někdo číhal. Já sleduju ostatní hráče, abych, no, já nemůžu sledovat ostatní hráče, už. Tady, Churchill 3. Jo, ten tam jede jak sebevrah, v pohodě. Teď Lostřelda, ten mi nic moc neřekne. Je Rudy chcípá. Je Rudy? tam Jaký Rudy? Nevím, někdo se tu jmenuje Rudy. Jo, Rudy, aha. Má 2 killy. Rudy z Minecraftu. No, já neznám Rudyho. Možná tak Redstone. O Minecraftu mám mini zkušenosti. Lomeno, možná vím, jak se co vyrábí, ale jinak zkušenosti mám nulový. Vítej v pekle. No a my asi dohrajeme tady tu bitvu a pomalu. Já nedohraju, já už jsem mrtvej. Asi, no, tak já dohrám tady tu bitvu a už vypadá, že bude konec. Možná to budou střehy kvůli nudě.
Já bych to ukončil to video po téhle bitvě. Jako 50. prezident za rebela. Máš pohled na mě? Každopádně vím, že každou sekundou 100 budeš v loji. A prečo? Já nevím, vypočítal jsem to. Je jeden tank tamhle, úplně v hajzlu. Který tě vylojuje. YOLO. Morku, řekni něco do videa. No. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like, po případě odběr. A jestli ne, tak dejte dislike. Může to taky, ale byli bychom radši pro ten like. No a já se s váma loučím. I on. A mějte se u dalšího videa. Takže čau.